stalo? Mě už na Butterflix už nebaví. No, to mi teda povídej. Už chci jinou. A máme, Jo. máme A získat. Právě proto co? Tu jsme, ne? Jo, a jo vlastně. Aby jsme ji získali. Takže... No, musíme něco získat, teda musíme získat takovou přeměnu, ale nevíme, jak se jmenuje. Takže tak. Au! Je to teda přeměna Dynamix a zde to vypadá takhle. A máme teda Floor a Stell. Right about now, one big upon Massive and Cool, Rock City and the Beach Girl Pride, live, laugh and love life. I've been lying to myself, hanging out without you, saying I'm alright with that to all my friends. But when I'm here alone, I can't stand the silence. Can you stop the rain for one day? Lay a little sunshine on me. It's been a little cloudy lately. The sound of your voice beats texting, you miss me. The conversation beats the hell out of me. Wishing a little sunshine on me, 'cause everybody needs somebody. So get up off the couch, jump in your car, bugging up, oh, oh, come and get me. I've been trying to sort it out, staring out the window, looking for a spot of blue in the sky. I don't wanna tell you what to do, I'm sending out a message hoping you, I hope you get it, I hope it's getting through. Lay a little sunshine on me, it's been a little cloudy lately. Takže stalo. Ano, Teď jsme získali novou přeměnu. Super! bezva, Demix. Takže tohle jsou teda naše nové panenky. Takové krabice. A teda dohromady stály 600 něco. Takže my jsme to objednávali včera. Za 300. A přišlo to za jeden den. Jsem docela jako za chvilku, když vezmete, protože... Hej! To si to dovolujete! Máme teda strašně hezký ten materiál. A úplně krásný boty. Ty máme vlastně. A teda... Čau! No takže, a tyhle křídla už máme, jenže tmavší. A já tyhle křídla taky mám jenže tmavší a ty jsou spíš takový do růžové. Jo, takový... Spíš A Flore má takový víc žlutý. No.